Tak, já vám přeji krásný den u dnešního živého vysílání tady na facebookové stránce Detoxikuj život. Já počkám, až se začnete postupně připojovat, až mi dáte zpětnou vazbu, že naše spojení funguje, protože občas to zlobí. Takže jakmile uvidím v komentářích, že mě dobře vidíte, že mě dobře slyšíte, že jste tady se mnou, tak bych se začala zaobírat tématem, které z mého pohledu bylo poměrně vědomě přehlížené. Vy, co mě znáte, nebo vy, co sledujete projekt Detoxikuj život dlouho, tak víte, že já se snažím absolutně nevěnovat energii něčemu, co prostě neprospěšné je, co nám v životě vytváří neprospěšné věci a tak dále. Ale ta situace, která tady u nás v té společnosti vládne, je natolik destruktivní a natolik krizová, natolik stresující. A k ní se váže spousta a spousta a spousta mailů, které mi posíláte, že jsem si opravdu řekla, že vám odvysílám takové povídání na toto téma, kde se dozvíte ten můj náhled na věc, který bude o tom, jak to funguje z pozice té energie. Abyste věděli, vy, co opravdu vědomně chcete vytvářet to, co žijete, a zodpovědnost za svůj život jste již převzali. Co máte vlastně dělat? Pokud má někdo ve vašem okolí jiný názor, pokud třeba se to děje i v jedné rodině, pokud kvůli tomu máte konflikty v práci, třeba se svým kolegou nebo se svojí kolegyní, pokud vnímáte, že na vás někdo vyvíjí jakýkoliv tlak a tak dále a tak dále. Opravdu je toho poměrně hodně, ve vašich mailech jsou vyloženě bolestné příběhy, které mě nenechávají chladnou, vnímám samozřejmě tu celospolečenskou atmosféru a tu situaci, a tak jsem se rozhodla vám pár věcí k tomuto tématu přeci jenom sdělit, i když pevně věřím a doufám, že víte, že tady nebudeme přemýšlet o tom, kdo co má dělat, ale budeme opravdu hledat cestu, jak to ustát v psychickém zdraví a zároveň, jak to udělat, aby to mělo smysl, abyste se necítili, že neděláte nic, abyste se zároveň necítili, že děláte příliš, že někoho někam tlačíte, nutíte a tak dále a tak dále. Víte, ten strach a ten stres, který se teďko jakoby rozplyzl v té naší společnosti, je extrémně nezdravý, je extrémně neprospěšný a je toho opravdu hodně. A málo kdo si uvědomuje, když se tedy budeme bavit o té covidové nemoci, že primárně tady už nejde o tuto věc, že tady jde opravdu primárně o to, že je narušena integrita lidí, že je narušena psychická rovnováha lidí a ty psychické dopady, které to bude mít na lidi a vůbec na tu jejich jakoby odolnost, a teď nemyslím jenom fyzickou odolnost, myslím právě tu duševní odolnost, ty dopady jsou nedozírné. A o tom se moc nemluví, protože samozřejmě média a různé jiné kanály hlásají takové ty jednoduché, konkrétní věci, na které zkrátka lidé dneska slyší. To znamená, určitě zaujme víc bulvární titulek, očkovat se lidé nenechají, nebo očkovat se právě teď nechali. A ještě, když to dají do nějakého kontextu, než kdyby tam byl titulek, že by lidé měli řešit svoje duševní zdraví. Z mého pohledu je to naprosto zásadní a pokud se tak nezačne dít, tak budeme sklízet nejenom u nás a nejenom u ostatních, ale hlavně u dětí, u teenagerů a u těch všech, které to svým způsobem ovlivňuje, i když to nemusíme primárně vidět, tak budeme sklízet opravdu neblahou úrodu. Takže proto je tady dnešní moje vysílání. Já vás ještě jednou zdravím pro ty z vás, kteří nechodíte třeba na vysílání běžně, tak mé jméno je Bára Englišová, jsem terapeut a kouč a jsem zakladatel projektu Detoxikuj život a snažím se pomáhat lidem,
aby přijali zodpovědnost za svůj život a vědomě vytvářeli to, co chtějí žít. A to teďko neříkám jako nějaké kliše, to teďko říkám s plnou zodpovědností toho, že nestačí jenom rozhodnutí, ale samozřejmě jsou tam další následné kroky, o kterých učím, o kterých přednáším a o kterých se zmíním i dneska. Tak, dívám se na vaše komentáře, já vás taky moc zdravím, děkuji i za otázky, které už tam vidím. Já opravdu bych dneska řekla, co mám na srdci k tomu tématu. Pokud vy máte otázky nebo pokud k tomu máte cokoliv, co byste mi chtěli sdělit, prosím vás, napište to do komentářů a já vám slibuju, že do večera vám všem odpovím. To znamená, pokud se chcete na cokoliv zeptat nebo pokud vás v průběhu toho mého monologu cokoliv zaujme, tak neváhejte a napište to do komentářů. Takže ještě jednou krásné odpoledne. Víte, já mám takový pocit, že první věc, která teď tady vládne v takovém tom podprahovém nevědomí, je, že nás jako lidstvo, jako bytosti chce někdo svým způsobem rozdělit, rozkastovat. A to už je jedno, jestli na ty, kteří nosí roušky a na ty, kteří je nechtějí nosit, nebo na ty, kteří se očkují a kteří se neočkují. Zkrátka jde o to, aby nás rozdělili. Kolektivní energie je důležitá, je to důležitá síla. A bytosti jí vládnou, bohužel, ať už jsou vědomé nebo nevědomé. To znamená, kolektiv jako takový může i nevědomně vytvořit obrovskou sílu, kterou lze ledasco ovlivnit. Ve chvíli, kdy se rozdrolí tato síla, rozdrolí se tyto energie a primárně se tyto energie pošlou proti sobě, tak samozřejmě se děje to, že se cítíme pod tlakem a nikde se vlastně necítíme v bezpečí. Děje se to, že vyvstane spousta a spousta tlaků. Jo? To znamená, rozpadají se morální hodnoty a ty tábory na sebe začínají nějakým způsobem útočit. Ty tlaky, o kterých bych tady chtěla mluvit, těch je 5, těch hlavních, a ty mi přijdou velmi, velmi destruktivní, nepřínosné a bohužel v naší společnosti odněkud vědomě řízené. A já si myslím, že pokud něco primárně jsme všichni, tak jsme bytosti, jsme svobodné bytosti a na nikoho by neměl být vyvíjen tlak, pokud jde o jeho zdraví. A tím myslím žádný tlak. Jo, ani ten, který primárně může vypadat, jako že chce někomu pomoct. Zkrátka, každý tlak, mimochodem, přitáhne protitlak a začne se to řezat. A podle toho to tady teď vypadá. Takže první tlak, který mi přijde, že tady hodně, hodně vyvstává poslední dobou, je tlak na obhajobu. To znamená, já považuji tento tlak úplně za zbytečnou energii a je to vlastně o tom, že ať komunikujete s kýmkoliv, s někým z rodiny, s přáteli, s někým v práci, s někým, kdo se s vámi dá do řeči v obchodě, tak spousta lidí mi píše, že mají pocit, že se musí obhajovat, že musí obhajovat to svoje stanovisko. A teď je úplně primárně fuk, jo, jestli obhajujete to, že jste se očkovat nechali nebo nenechali. Nebo jestli obhajujete to, že respirátor chcete nosit nebo ho nechcete nosit. Jde o to, že tu je tlak na tu obhajobu, který se rozsévá mezi lidi a že vlastně ti lidé cítí už vnitřně, niterně povinnost se začít obhajovat hned, jak se někdo do nich pustí. Já bych to přirovnala teď k úplně dvou takovým blbostem. Jo? Je to stejný, jako když v minulosti, než přišla tato éra, si někdo koupil třeba myčku na nádobí, tak samozřejmě, když někomu řekl, že si koupil myčku na nádobí a ten člověk to nepřešel, jako jo, koupil si myčku na nádobí, tak ten člověk většinou začal, že to žere hodně vody, že to žere hodně proudu, jestli je jich tolik, aby ji potřebovali. A vy jste se jakoby obhajovali a vtáhlo vás to do diskuze, která absolutně nikam nevedla a sežrala vám jenom energii. Tenkrát ještě energii, která ale nebyla opravdu tak neprospěšná. Dneska obhajujete něco,
na co se navazují další věci, jo? Aspekty, jakoby, které vidíte vzadu v hlavě, možnosti nakažení, úmrtí, teď ty strachy tady, které jsou některé opravdu fiktivní, jsou tu prohlubovány, jo? Jsou tu mediálně zveličovány. Takže ten člověk vlastně má pocit, že uhájit ten svůj názor, to je zhola nemožný. Spousta lidí mi píše, že opravdu už má z toho úplně trauma, že s někým povede dialog na toto téma. A platí to i v rodinách. Rozdělují se rodiny. Napřed se rozdělovali proto, protože jsme se chránili a tak jsme se izolovali. A teď se rozdělují kvůli názorovým střetům. A není to už legrace. Je to už za hranou jakéhokoliv lidství. Druhý příklad, který už malinko tou morálkou zavání, já jsem schválně začala u té myčky, jo, aby tam byl vidět jakoby ten rozdíl, tak jsou třeba děti na sítích. Myslím postování dětí na sítích. Já jsem třeba odpůrce postování dětí na sítích, mám k tomu svoje důvody, maximálně tam dám dítě zezadu, vy, kteří mě sledujete, to víte, ale to není teď podstatný. Jsou lidé, kteří postují svoje děti na sítě, je to jejich volba a fajn. Jsou lidé, kteří je nepostují na sítě. A teď si představte, že já, smířená s tím, že si každý zvolí to, za co si nese zodpovědnost, to vůbec neřeším. A byla jsem napadána třeba za to, že to nedělám, ale z jakého důvodu, třeba z toho, že vlastně neukazuju jakoby tu svoji mateřskou roli. Já jsem normálně dostávala komentáře, když jsem se vyjádřila na Facebooku k tomu, že nechci děti postovat, že nechci ukazovat jakoby tu svou mateřskou roli, že kdo děti miluje a tráví s nimi čas, tak je postuje, aby bylo vidět, že s nimi ten čas tráví. A byť to teď zní úplně absurdně, tak se to opravdu dělo. A byl tam vlastně takový ten tlak, určitě to teď vnímáte taky, na to, aby vás to zasáhlo niterně, jo? Aby mě to zasáhlo jako ženu. Aby mi to řeklo, tyjo, já tam jsem všude bez dětí, to vypadá, jak když s nima jako vůbec nejsem. A aby mě to donutilo k nějakému jednání, který se mi úplně příčí. Tak to už je takovej ten vyšší level. No a potom přišlo očkování a neočkování a s tím spojené bulvární titulky, že kdo není očkovaný, ohrožuje lidi, že kvůli němu umírá víc lidí. Jo, to je úplně jako z mýho pohledu exces. Nebo že kvůli němu nemůžou lidi pomalu něco dělat, že kvůli tomu byl lockdown, protože kdyby se lidé rychleji očkovali, tak by vlastně to tak nebylo. A teď si představte tu masu těch lidí, kteří se rozmýšlí, kteří si chtějí prostě jenom zvolit. Chtějí si vybrat, co se do nich píchne. Chtějí si vybrat, chtějí si to prostě sami zodpovědně zvolit. A spousta z nich opět podlehla vnějšímu tlaku, aniž by to chtěli. Jo, bylo vydírání zaměstnanců. Můžeme dělat, že to neexistuje, ale já dostávám maily. Já slyším lidi, já se setkávám s lidmi a vnímám tu situaci, kdy ten tlak je neúnosný. Kdy ten tlak na to, abyste se rozhodli tak, jak vlastně za vás rozhodl někdo jiný, je opravdu enormní a z mýho pohledu je nepřijatelný. Já tady nebudu apelovat na to, ať někdo dělá to nebo to. Já tady jsem od toho, abych apelovala na to, abyste opravdu dělali to, co chcete. To, co cítíte. To, co víte, že pro vás je fajn. To, co je v souladu. A pokud děláte kroky, které můžou jakýmkoliv způsobem vaše zdraví ovlivnit, a pozor, to ať uděláte A nebo B, ale neděláte je, protože je tak chcete dělat, tak do budoucna si můžete zadělat na další duševní problém, protože se s tím nemusíte vyrovnat. Pardon. A když, nedej bože, přijdou nějaké věci, které se k tomu budou nabalovat, tak vy časem zjistíte, že jste udělali něco, co už nejde vzít zpátky. Já bych možná tuto situaci přirovnala k tomu, když žena čeká miminko a partner jí nutí, aby šla na interrupci. A ona třeba logicky ví,
že má proto nějaký důvody, ale necítí to, nechce to udělat. A přesto ho poslechne a udělá to. A ono to chvíli vypadá, že to je v pohodě. Ale za rok, za dva, za tři se to projeví v plné síle a teprve potom ten člověk to, že o něm rozhodoval někdo jiný, může plně zpracovávat a teprve potom můžou určité problémy s tím spojené vytanout na povrch. Tak, další věc, která je k tomuto tématu a kterou považuji za velmi důležitou, je velký tlak na jakoby posilování destruktivních vzorců v mysli. Co tím myslím? Je tam, že se dočkáte třeba odmítnutí. To znamená, když nebudeš očkovaný, nebudeš moc XY. Můžete být de facto jakoby odmítnutí. A slabší jedinci, kteří třeba odmítání zažívali v dětství, například když plakali a rodiče nechal vyplakat a myslel si, že to je dobrý postup, přitom teda to dítě, jakmile toto uděláte, prociťuje, protože ono je v tom přítomném okamžiku, je tady a teď, pocit neskutečného odmítnutí. A pokud se tohle ve vás nějakým způsobem usadilo a máte z toho hrůzu, že budete odmítnuti, tak už jenom to, že se bojíte, že by opět to odmítnutí mohlo přijít v práci, v kolektivu, kdekoliv jinde, tak uděláte něco, co vlastně nechcete udělat. Stejně tak ponižování, to znamená výsměch, že vás s tím budou lidi konfrontovat, že se budete muset za to postavit, že to neustojíte, prostě se bojíte, jste vyřazeni mimo takovou tu skupinu, kde jste se třeba do určité doby cítili fajn, kde se vám třeba i líbilo, kde jste neměli problém. Další věc, taková ta soutěž, neboli soutěživost, kdo je lepší, to znamená, víte, z mého pohledu žádná soutěž není fér, protože my jsme každý identický, jsme originální bytosti, každý máme naprosto jiný výchozí podmínky, fyzické podmínky, mentální podmínky a pro mě prostě soutěživost nebo soutěžení není fér disciplína a ve chvíli, kdy i v té dnešní době se děje to, že ti lidé vlastně se nutí do takové jisté soutěživosti, kdo uhájí větším množstvím argumentů svoje stanovisko, tak je to nezdravý. A všechny tyhle body, které patří do toho tlaku, který posiluje ty destruktivní vzorce ve vaší mysli, které tam můžete mít z dětství, to znamená to odmítnutí, ponižování, nutno soutěžit a tak dále, jsou pro vás opět velmi neblahé a jsou to věci, které se na vašem duševním stavu opravdu můžou do budoucna velmi zásadně promítnout. A na to je třeba brát extrémní zřetel. Další tlak, o kterém bych dneska chtěla hovořit, je tlak na nutnost se vyhranit. Nutnost vlastně říct, kdo jsem. A pro mnohé lidi, třeba pro introverty, nebo pro lidi, kteří nejsou zvyklí jakoby servát za svoje stanovisko. A pro mnohé jiné je to extrémně náročné, protože pokud na vás někdo verbálně zaútočí a vy máte problém se jakoby vyhranit, jakoby obhájit to svoje stanovisko, je vám to nepříjemný, jo? Můžete se potit, můžete cítit úzkost, že to vůbec musíte dělat. Tak tento tlak je taky destruktivní a není to nic, co by vám mohlo přinést dobrého a hodně lidí kvůli tomu lže nebo neříká, jak to má. Mám další várku mailů, kde píšete, že radši neříkáte, třeba, že nejste očkovaní, protože ty reakce těch lidí kolem vás jsou natolik negativní, že nemáte na toto ustát, anebo nemáte chuť to ustát, anebo nemáte sílu dennodenně argumentovat. Takže spousta z vás se kvůli tomuto tlaku uchyluje ke lžím, k nepravdám a k tomu zkrátka někam odbočit, aby se vám ulevilo, abyste pocítili prostě úlevu. Jenže ta úleva nepřichází, protože vevnitř to víte, že to pravda není a samozřejmě vevnitř to hromadíte. Takže navenek pocítíte úlevu,
a uvnitř opět vznikají nánosy dalších a dalších negativních myšlenek, které potom, ať chcete nebo nechcete nevědomě, pomáhají spolu vytvářet váš život. Další tlak je na možnou ztrátu existenčních prostředků. Jo? Pokud vám neustále někdo říká, že pokud vy neuděláte krok A, krok B, tak můžete ztratit práci. Dokonce už jsem se setkala i s názorem, že pronajímatel bytu ve svém domě řekl, že neočkovaný lidi nějak z toho domu, z těch bytů dostane. To je absurdní, co se tady v té společnosti děje. A já vám k tomu chci říct, že pokud vy budete něco dělat pod tlakem toho, že můžete ztratit nějaké existenční věci, tak vás to opět doběhne. Ono vás to nedoběhne hned, ale opět, pokud to nemáte v sobě, že to dělat chcete a přesto to uděláte, tak se stane jedna jediná věc. Znásilníte se. A dřív nebo později to vypluje na povrch a pak s tím budete mít opravdu hodně práce. Jak s tím naložit a jak si to vysvětlit, až se podíváte 2-3 roky zpátky, nebo nedej bože, budete mít k tomu nějaký návazný problémy a zjistíte, že vlastně kvůli tomu, aby se nestalo A, jste udělali B a přitom jste vlastně nechtěli, aby se stalo A, ale nechtěli jste ani B. Víte, já když jsem přemýšlela, jak vám to vysvětlím s tou energií, aby to bylo pochopitelné i pro ty z vás, kteří třeba na vědomé cestě životem jste teprve chvíli, a aby to neznělo příliš ezotericky a tak podobně, chtěla bych, aby opravdu to bylo uchopitelné logicky a rozumem, tak jsem si dala dohromady pár takových tezí, které bych vám chtěla k tomu předat, který považuji za důležitý a s kterými si myslím nemůžete šlápnout vedle. Ta první teze je nenásledovat slepě dav. Je to možná těžký, je to možná složitý, ale pokud vy vnímáte, že něco dělat nechcete, prosím vás, nedělejte to ani proto, že to dělají všichni ostatní. Já jsem v té situaci celý život, takže mně už to ani nepřijde. Vy, kteří znáte můj příběh, tak prostě víte, že to se táhlo od základní školy. Takže se mnou už asi jen tak něco nehne. Ale mnoho lidí na to přijde až postupem života, že se chtějí vymanit z těch okovů, z těch očekávání a chtějí žít to, co chtějí. A je to pro ně nové a je to pro ně těžké a je to pro ně složité. Ale je to jediná cesta, jak si zachovat vlastní integritu a vracet se k sobě sama. Takže nenásledovat dav. Druhá věc je, uvědomte si nebo zvědomte si, dovolte si tu tezi, že váš směr, váš životní směr si máte právo určovat sami. To znamená, ať už chcete v této době dělat A nebo B, je to v pořádku. Je úplně jedno, do jaké té skupiny lidí se vlastně dostanete, pokud to bude v souladu s tím, co opravdu chcete. Nikdo nemá právo vás soudit, nikdo nemá právo s vámi zacházet ponižujícím způsobem. A pokud to lidé dělají, pokud jste v něčem podobném, ať už doma, na pracovišti, mezi přáteli, ve sportovním oddíle, nebo prostě i na ulici, tak tomu řekněte stop a uvědomte si, že všechny ty věty, které k vám proudí a které mají podobný základ, tak svědčí o těch lidech, kteří je říkají. Rozhodně nesvědčí o vás. Jo? To znamená, ať už jste v jakémkoliv uvozovkách uměle vytvořeném táboře, o což tady v té společnosti jde, aby ty lidé byly rozděleni, je to v naprostém pořádku. Není třeba se za to stydět, pokud je to v souladu s tím, co vy chcete. A to mi přijde jako poměrně důležité sdělení. A zkrátka tak to je. Další věc. Je nutné, abyste se v této těžké době, v této době, která je plná strachu, plná stresu, jo, plná útoku, jako to už nejde jinak nazvat, abyste se koncentrovali na to, co
ve vás probouzí dobrý pocit. Protože pokud to nedokážete a pokud budou vaše myšlenky neustále utíkat k tomu, co kdo řekl, co se děje, co kdo odvysílal a tak dále, tak se nehnete z místa. Budete se trápit, budete se trýznit, nebudete vědět, co s tím, ale neposunete se dopředu a nepomůžete ani opět vytvořit nic prospěšného. Protože pokud chcete opravdu vytvářet něco prospěšného pro vaše blízké i pro společnost jako takovou, tak musíte začít u sebe. Musíte změnit svoje uvažování a musíte nastavit jinak svoje energetické pole. To je naprosto zásadní. A pokud se vám to povede, tak jste na cestě k něčemu fenomenálnímu. Takže koncentrujte se na to, co vám zkrátka dělá dobře a odkloňte pozornost od toho, co vám vadí. Pokud například vám vadí 10 věcí, tak se pro Boha na ně vykašlete a zkoncentrujte se třeba na tu jednu jedinou maličkost, která je v tom dni fajn. Jo? Udržte u ní myšlenky. Vy, co tady v projektu jste dlouho, vy znáte moje metody, žlutý slon a autobus, vy, kteří je neznáte, tak najdete odkaz na tyto metody tady u toho videa, u záznamu tohoto živého vysílání, až dovysílám. Takže si je můžete zdarma stáhnout a můžete je praktikovat a tím začít tvořit úplně jinou realitu v té vaší blízkosti. A to dokonce, i když máte pocit, že už nejste v bezpečí nikde. Ani v práci, ani v rodině, nebo v širší rodině a tak dále. Máte potenciál to změnit a máte potenciál, pokud dokážete změnit svůj směr uvažování a otevřete svou mysl tomu, aby to fungovalo, tak vy máte možnost měnit to svoje okolí. Ale ne násilnou manipulativní formou, jako se to děje směrem zvenku, ale formou, která bude z vás proudit zevnitř, protože změníte ty vibrace kolem vás a na ty se samozřejmě začnou navazovat ty jednotlivé aspekty těch vibrací ostatních lidí. To znamená, buď se k vám začnou chovat lépe, nebo zmizí z vašeho dosahu. Budete s nima mít méně konfliktů, budete s nima mít méně výstupů a zkrátka se vám uleví. Víte, nepřistupujte, prosím vás, nepřistupujte na tlak kolektivu, abyste s nimi řešili negativní věci. Jsou na to takové tři rychlé metody, ty vám tady řeknu, protože mi přijde, že konkrétní postupy se málo kde zmiňují. Takže pokud můžete s tím člověkem ten dialog přetrhnout nebo přerušit, prosím vás, jděte pryč. To většinou nejde v práci, ale v mnoha situacích to jde. Odejděte. Nejrychlejší, nejúčinnější způsob, máte hotovo za 2 vteřiny, zkrátka odejděte. Pokud nemůžete odejít, máte možnost techniky bubliny, kdy ten člověk bude něco říkat, bývá to třeba v práci, že do vás hustí celý den kolega něco, co nechcete vůbec poslouchat. A vy máte možnost si uvědomit, že to, co říká on, je jeho, a vy jste tady přijímač, který ale nemusí přijímat. Jo? Buď budete naladěni na jinou frekvenci, anebo si uvědomíte, že tenhle dárek, který on vám tady nabízí, nechcete. Pokud budete abstinent a já vám budu nutit flašku rumu, tak si ji taky třeba nevezmete a řeknete nezlob se, ale já nepiju. To stejný můžete udělat s tím kolegou. To znamená, představte si, že jste v obrovské průhledné bublině a ta má pružné pevné stěny. A každé to slovo, které vám ten kolega říká, se odrazí a vrátí se mu zpátky do pusy. To je druhá metoda, kterou začněte, pokud s takovým člověkem musíte setrvávat v jednom prostoru a nemůžete zkrátka pro tu danou chvíli odejít. A třetí metoda, která je pro ty pokročilejší, ale je naprosto dokonalá, je metoda oceňování. To znamená, pokud ten člověk na vás chrlí nějaký jedy a mluví o nemocích a mluví o bezmoci a o smrti a vy toho máte zkrátka plné zuby a nemůžete se díky tomu soustředit na to, na co byste chtěli, na to prospěšné uvažování, tak na něm něco oceňte. Najděte něco, co se vám na tom kolegovi, kolegyni, kamarádovi líbí a zaměřte se na to. Může to být jeho vztah k dětem, můžou to být jeho vlasy,
Může to být, že třeba opravdu dělá dobře svoji práci, může to být, že je dobrý řidič nebo že je šikovný v angličtině. Prosím vás, jednu jedinou věc si najděte na tom člověku, který vás prudí a prudí a prudí, a zaměřte na ní svou pozornost. Pokud vydržíte přemýšlet o tom, co na tom člověku lze ocenit celou tu dobu, a zaměříte se na to a opravdu v té energii vydržíte 5 minut, 10 minut, tak když to budete opakovat, tak se začnou dít neskutečné věci. Ti lidé, kteří to vyzkoušeli, mi píšou zajímavé zpětné vazby. Je to technika, která funguje velmi rychle a velmi účinně. To znamená, většinou ten člověk vám dá úplně pokoj a začne chodit prudit někam jinam, někoho jiného. Nebo najednou zmlkne. On ucítí, jo, tu vaší energetickou neodezvu. Takže ho to přestane bavit, protože vy ho nebudete krmit tou svojí energií. A buď teda odejde, nebo zmlkne, anebo z vašeho okruhu lidí zmizí. Tak, ale funguje to opravdu super. Víte, další věc, o které bych chtěla mluvit, je, my lidé velmi často to naše citové rozpoložení, to naše emoční rozpoložení vážeme na vnější podmínky. A to je vážně malér, jo. My to máme tak, že když se kolem nás děje něco, co je perfektní, co nám dělá radost, tak máme super náladu. Když se kolem nás děje něco, co nás štve, když nám někdo nadává, když nás někdo ponižuje, když nás někdo urazí, tak se cítíme na draka. A to je velmi krátkozraká cesta. Tu jsme se naučili už v dětství. A je to cesta, která opravdu nikam nevede. Protože dokud budete navázáni na vnější podmínky, tak jste ve slepý uličce, protože nikdo na světě není schopen kontrolovat vnější podmínky, protože ty se dějou podle toho, co nevědomně anebo vědomně vysílají jiní lidé. A my potom, když jakoby těch podmínek chceme dosáhnout, protože my si myslíme, že aby jsme se mohli cítit lépe, tak potřebujeme ty podmínky zlepšit. A pak komandujeme lidi. Komandujeme lidi kolem nás, říkáme jim, co mají dělat, aby jsme se cítili lépe, říkáme jim, jak mají konat, co mají říkat, říkáme jim prostě zkrátka cokoliv, co víme, že když učiní, že nám se uleví. Jo, že pro nás se ta podmínka zlepší. Kontrolujeme slabší, to znamená buzerujeme děti. Říkáme, co musí dělat a máme pocit, že to je jediná cesta, díky které vlastně opět docílíme toho, aby my jsme se cítili lépe. To znamená, musíš teď uklidit pokoj, teď se musíš najíst, teď si musíš uklidit to je jedno, boty do botníku a tak dále a tak dále. A zamysleme se nad tím, jestli tato kontrola někam vůbec vede. Mimochodem, když jsem se zmínila o tom jídle, protože já si pamatuju, že to byl hit ve školce, když jsem byla malá, že všichni to museli sníst a hned a teď a vlastně nikdo nebral ohled na to, jestli to někomu chutná nebo jestli chce jíst. To je podle mě příčina všech poruch s jídlem, které potom řeším třeba i s lidmi v dospělosti. Protože pokud vy jako dítě budete jíst, když vám někdo přikáže, že se má jíst, protože je to zrovna teplý, nebo protože to je zrovna na stole, protože jsem to zrovna připravila, tak jediné, co uděláte, je, že to dítě se od sebe odpojí. Odpojí se od pocitu hladu a naučí se, že se teda jí, když je jídlo na stole, nebo když je jídlo teplé. A teď se nad tím zamyslete. To dítě už se nebude řídit tím, že jí, protože má hlad. Nebo že jí, protože má na něco chuť. Ale že jí proto, že vznikla nějaká vnější podmínka, kvůli které se jí. A to se děje spousta lidem a v dospělosti pak nejsou vůbec schopni pochopit, proč mají třeba problémy s jídlem. Nebo s tloustnutím, nebo zhubnutím, nebo s přijímáním potravy a tak dále a tak dále. Víte, ono je všechno propojené a dokud budeme závislí na vnějších podmínkách,
A dokud budeme opravdu ty vnější podmínky brát jako gro toho, jak se máme cítit, tak se neposuneme dál ani opíť. A tohle je věc, která si myslím, že by se měla dostat k dětem do škol. Tohle je věc, kterou bychom měli kultivovat ve svém okolí i mezi přáteli. Protože dokud se to nebude dít, dokud se nebude dít ten fakt, že lidé pochopí, že to, jak se cítí, určují oni sami a nikoli ty podmínky, které kolem nich jakoby jsou teď tady viditelné, tak není možnost se posunout v té mysli dál. Tak, to jsem se trošku rozohnila, protože jakmile jde vždycky o děti, tak tam vnímám opravdu spoustu a spoustu věcí, které bych chtěla, aby nějakým způsobem šly celoplošně napravit. Mimochodem, když už jsem zabrousila k dětem, tak v listopadu točím s Járou Duškem povídání na toto téma, takže pokud jste tady, jste rodiče, prarodiče, nebo pokud vás to jenom zajímá, tak vás srdečně zvu a sledujte tady stránku Detoxikuj život, kde vám zveřejním datum tohoto povídání. Tak, to bych vám chtěla říct tady k tomu a jdeme dál. Víte, obrovská část lidí v naší společnosti, obrovská část té populace dělá dennodenně to, co nechce. Jo? Jsme úplně odpojeni od našeho já. Jsme jak roboti, protože my jsme zvyklí, že zkrátka máme dělat to, co jiní očekávají. My se jim chceme zavděčit, my se jim chceme zalíbit a od malička v tom jedem. A dospěje to do stádia, že vlastně žijeme život, který je fiktivní, který nám někdo jakoby naprogramoval a který není náš. A problém je v tom, že my teda žijeme tento pseudoživot a zároveň naše já, naše duše, naše bytost to vidí. A ta ví, co chcete skutečně. A co vzniká? Nůžky se rozevírají a vzniká obrovský rozpor a rozdíl mezi tím, kým jsme a kým se snažíme být. A to je přesně ten bod, který když si člověk uvědomí, tak to bývá taková ta startovní čára toho vydání se na tu vědomou cestu nebo té transformace, jo? Kdy my opravdu to, kým jsme, a to, kým chceme být, bychom mohli klidně napsat na dva papíry a mohli bychom to vyplnit. A ty dva papíry by měly úplně jiný obsah. A my se musíme oprostit, a to myslím zcela vážně, my se musíme oprostit od toho, co si myslí druzí lidé. A musíme se oprostit od té teze, že naše štěstí zkrátka závisí na těch splněných podmínkách. To znamená, že někdo bude spokojený s tím, co dělám, že za to mě v práci pochválí, že jenom takhle se zavděčím, že jenom proto oni se mnou budou kamarádit, že jenom proto mě přijmou. Dokud se neoprostíte od vnějších podmínek a dokud se neoprostíte od toho, co si o vás myslí druzí, nemáte šanci se posunout a nemáte šanci tvořit svůj život. To říkám na rovinu, možná to není populistický, možná to zní tvrdě, ale je to tak. Jo, to je první uvědomění si. Já jsem zodpovědná za to, co se mi děje. Pokud se teď v mém okolí nebo v mém životě děje něco, co je hrozný, tak jsem si to vytvořila. Sice nevědomně, ale vytvořila. A pokud se chci z toho dostat, musím začít přemýšlet jinak. Tak. A my máme neskutečný strach někdy. Jo? My máme neskutečný strach, jakoby to pustit, se vlastně oprostit od toho, co si kdo o nás myslí. A o to víc se děje to, pokud ten strach si v sobě neseme, že ty podmínky víc a víc kontrolujeme. A je prostě dobré dojít k tomu, že to je naprosto marný a pustit to a nechat to plynout. Víte, můžeme tvořit, můžeme sebrat sílu a můžeme to tady změnit. Pokud si uvědomíme, že každý z nás v první řadě musí jednat sám za sebe. A teď myslím ne jednat v tom, že začne podnikat nějaké akční kroky, ale jednat v tom, že si ten člověk uvědomí, kdo je,
Položte si tu otázku, kdo jste. Jaký názor máte opravdově na to, co ve svém životě chcete a nechcete? Chcete se očkovat? Naočkujte se. Nechcete se očkovat? Neočkujte se. Chcete chodit s rouškou po lese? Choďte. Nechcete? Nechoďte. Víte, přijměte zodpovědnost za to, jaký máte názor tady vevnitř. A konejte tak. A pokud to budete dělat a budete to dělat opravdově, nezávisle na tom, co si myslí lidé kolem vás, tak vás zahltí příval neskutečné energie a začne vás extrémně zajímat to, že se začínáte cítit lépe a lépe. Protože když žijete v souladu, když plynete v souladu, tak ty pocity jsou lepší a lepší, protože vy jste tady, tady v tom přítomném okamžiku. Jo? To znamená, vy nepřemýšlíte o tom, co kdo kde probírá. Vy přemýšlíte o tom, jaké je vaše stanovisko právě teď, co cítíte právě teď a jste v pohodě, protože podle toho konáte, podle toho žijete. A to je to základní, co by si lidé měli uvědomit. Že opravdu jsme tady každý sám za sebe a máme potenciál změnit všecko, co se kolem nás děje. Pokud se budeme cítit dobře. Nechtěla jsem tady zmiňovat vyloženě zákon přitažlivosti jako takový, protože vím, že lidé, kteří jsou ještě příliš odpojeni a jsou racionální a třeba teprve startují tu jejich vědomou cestu, tak jim to může znít tak trošku jako z jiné planety. Ale pamatujte si, že to funguje a stejné přitahuje stejné a podobné přitahuje podobné. A pokud vy se budete cítit dobře, protože budete žít to, co vnímáte, že žít chcete a si každý třeba políbí zadek, tak v tu chvíli ty vaše pocity začnou do vašeho života extrémní rychlostí přitahovat podobné věci, podobné lidi, podobné situace a vy se najednou můžete dostat kamkoliv. Kamkoliv, jo? Tam neexistuje žádná hranice. A budou vám chodit impulzy a budou vám chodit prostě setkání a budou se dít zázraky, které budete realizovat vy a to jenom proto, že i v této na první pohled složité době ustojíte vlastní já, budete konat v souladu s vlastním já tak, jak konat chcete a budete se z toho cítit dobře, protože se nebudete cítit jako znásilněná bytost, kterou někdo někam nacpal a ona musí dělat, že to je v pořádku. Takže to je takové moje poselství, o kterém jsem dneska chtěla hovořit, které mi přijde důležité, protože ono je hezký se přiklonit k jedné nebo k druhé skupině, ono je hezké se jakoby vyhranit a horovat za něco, ale není to správné. Není to správné, protože ta kolektivní energie, která tady vládne, kdyby byla prospěšná, to znamená, i kdyby existovaly ty dva tábory, i kdyby jeden tábor byl napíchaný od zhora až dolů a druhý tábor nechtěl vakcínu ani vidět, tak stejně, pokud ty lidi to budou dělat v souladu s vlastním rozhodnutím a budou mít z toho dobrý pocit, tak kolektivně nás nemůže nikdo rozdělit, protože ta energie bude prospěšná, ta se váže na vaše emoce, na to, jak se cítíte. A pokud vy třeba teď máte pocit, že když se neočkujete a nikomu to vyprávíte, že pomáháte jakoby v šíření toho svobodného vědomí, tak to tak není, protože vy se u toho necítíte dobře, protože ty lidi argumentujou, někteří vás napadají, vy se tím zabýváte. Prosím vás, tudy cesta vědomého prospěšného tvoření rozhodně nevede. Jo? Takže udělejte už dnes maximum pro to, abyste se vy cítili dobře. Začněte žít v tom, co cítíte. Začněte to tak dělat, ať si každý myslí, co chce. A pokud vy se v tom začnete cítit silní a budete se v tom cítit dobře, tak se ty kulisy kolem vás, které tam jsou postaveny a které mají názvy, jako třeba děda nesouhlasí, máma mi nadává, brácha se o mě bojí, začnou bortit. Oni se zbortí, ty hrany se otupí a buďte lepší, jo, nechte prosím vás těm lidem volbu se rozhodnout, nechte jim volbu se rozhodnout, kudy se chtějí vydat,
respektujme se vzájemně, mějme k sobě úctu a nenechme se tlačit do ničeho, co dělat nechceme. Takže pokud tato společnost má ve svém vedení určitý lidi, kteří se snaží nás do něčeho tlačit, tak to ignorujme. Protože pokud já to chtít udělat budu, tak to udělám jako svéprávná bytost. A pokud to chtít udělat nebudu a cítím už teď z toho hrůzu, tak to dělat nebudu. A to je takové to poselství, které si myslím, že by mělo zaznít, který byste měli si vzít za svý. A já budu moc ráda, když mi napíšete do komentářů, jestli s tím souhlasíte, ale co mě zajímá mnohem víc, je to, jestli to vyzkoušíte, jestli tomu se mnou dáte 5 dní. 5 dní, kdy uděláte maximum pro to, abyste se každý okamžik toho dne cítili dobře. To znamená, prosím vás, používejte metody na zastavení negativních myšlenek. Ještě jednou říkám, dávám odkazy k tomuto záznamu, tohoto živého vysílání. A vyzkoušejte si 5 dní žít v tom, kdo jste. Jo? Popřemýšlejte o tom, kdo jste. Popřemýšlejte o tom, co chcete udělat a to udělejte. A pokud máte pocit, že kvůli vašemu kroku ztratíte nějaké vnější kulisy, tak je ztratíte. Přijde něco lepšího, přijde něco mnohem reálnějšího, protože ta zdrojová energie je nevyčerpatelná. A čím víc budete v souladu, tím víc vám do života budou proudit věci, které vás povznesou mnohem výš. Takže já moc děkuju, že jste přišli, že jste tady se mnou vydrželi, že píšete komentáře, já se na ně určitě podívám. Něco stihnu teď odpoledne, ale určitě všechny stihnu, až děti usnou. A budu moc ráda, když odkloníte pozornost od toho, abyste neustále řešili, kdo co jak, kdo vás nutí a jak, a přiklonili pozornost k tomu, kdo jste vy, co chcete dělat vy, a začali to dělat. Protože to je ta cesta, jak to tady my všichni můžeme změnit. Takže děkuju a mějte se krásně.